Je jaro, dostáváme se do kondice a tady někde běhá Honza Kříž. Honzo, Honzo, máme na tebe pár otázek. Běhat jsem začal někdy před takovými 5-6 lety, kdy jsem začal mít takový pocit, že bych měl něco dělat. Strašně dlouho jsem si k tomu běhání hledal vztah. A až tak jako poslední třeba rok, rok a půl, začínám mít takový pocit, že mě to fakt baví, že to nedělám jenom proto, že musím, nebo protože mám pocit, že musím. Do běhání se muzikálový herec a držitel divadelní ceny Itálie Jan Kříž motivuje hlavně speciálními běžeckými programy. Já jsem to zkoušel párkrát předtím bez toho programu a zjistil jsem, že já mám hrozný problém se namotivovat. A ten program mi v tom strašně pomohl. O dobrou kondičku se stará také kvůli práci. Právě se totiž připravuje na nový muzikál. V Praze bude mít v září premiéru v divadle Kalich muzikál Horečka sobotní noci, kam se právě připravuju na roli Tonyho Manera, která by měla být hodně taneční. Celý ten muzikál je jako takový hodně, hodně taneční, je to velká taneční show, takže nás čeká mnoho trápení na tanečním sále přes léto s Janem Durovčíkem, který je velmi ostrý. Tak se snažím se na to konečně připravit. Běhat se vyplatí nejen kvůli krásnému tělu, ale také kvůli lepší kondici a zdraví. Dobrá kondička zachránila Honzovi záda při páru ze zdvihacího zařízení v muzikálu Robin Hood. Mně i tenkrát někdo říkal v té nemocnici, že mi pomohlo to, že jsem zrovna v té době jakoby se snažil na té kondici pracovat, že to tělo bylo takový jakoby trošku zpevněnější, že mě ty záda podržely. K běhání patří i zdravá strava. Vaření si Honza užívá se svojí přítelkyní. Když mám nějaký větší fyzický výdej, tak se snažím jíst zdravějc. Zjistil jsem, že když člověk zkouší třeba vegetariánskou stravu jen tak, aniž by byl, já nejsem vegetarián, ale zkoušíme právě i vegetariánskou stravu, že člověk pozná spoustu nových surovin, spoustu různých postupů a takhle a vaření nás baví, takže experimentujeme i takhle. I když na oblíbené jídlo nedá dopustit. Oblíbenější jídlo, no, asi řízky. Do běhání jsme se nakonec nadchli úplně všichni.